Kadetky volejbalového oddílu tělovýchovné jednoty Kaučuk hrají v sezóně 2006-2007 první ligu. Kadetky jsou děvčata ve věku 16-17 let zhruba. Jak dlouho hrají volejbal? Od 6, od 7 let, takže zhruba 9-10 let. V tak dlouhodobé soutěži, kdy se hrají dva zápasy od konce září do poloviny března téměř bez přestávky každý víkend, se žádný tým nevyvaruje drobných výpadků, utkání, ve kterých se nedaří. Kralupská děvčata se po celou sezónu drží ve středu tabulky, v současné době na 5. místě, což je na nováčka v soutěži kvalitní umístění. V posledních zápasech dvakrát vyhráli v Ervěnicích a v sobotu 3. března doma remizovali s Kometou Praha 1-1. V prvním utkání obětavostí vydřeli výhru 3-2, druhý zápas se už tak nevedlo a prohráli 0-3. Před sebou mají už jen dvě kola, tedy 4 utkání. Čekají je dva zápasy s družstvem Hronova, který je v tabulce na 4. místě, a na závěr hrají doma 17. března s lídrem soutěže SK Hlincovka, tedy Hlincová hora České Budějovice. Začátky utkání jsou v 11 a v 15 hodin. Hraje se v tělocvičně základní školy generála Klapálka. Diváci jsou samozřejmě srdečně zváni.